Takže čau lidi, dneska budeme natáčet Winter Urbex a prohledáme se tady nedostavený dům. Tady je Dominik Pavlíček, tady je Jirka, Ernst, no a Ersport do prdele. Ersport, no a vypadá to tady docela. Ještě jedno. Já musím být docela strašidelný večer. No a my se vám ozveme, až někam půjdeme, jakoby už jsme tady a tak čau. Tak já se skakujeme dolů. A tady je nějaký sklad. No, ok. Krásný spray. Pojďte. Tak. Jo. Si vytáhnu tu baterku. No, já to teďka střihnu, potom se vám ozvem. No. Jo, jdem tam. Tam. Kamu, ty vole. Tam je co? Vajce. Bota. A já tři. No, tak jdeme tudy. Skvělá vata. No, vata dobrý čímka. To bude jak se napálí. Can't use shoes, no. Je to v pohodě zatím, jakože je to náš první urbex a vlastně naše první video. 2020, to je pěkně starý. Prdele, tady je věcí. RDH LOL. 21.6.2020. Takže a teďka, kluci, se rozdělíme, akorát vy budete spolu a já půjdu sám. Tak jo, tak čau, hoši. Amo. Za mě se seká třeba nejvíc tmavá. Tady je to nekouřený. Tady je nějaký záchod lidi. Fojky. Hlavně si nezapomeňte vzít nějaký pořádný boty a hlavně si vemte rukavice. Ersport mě zapomněl, ale je to jakože docela dost hlavní na tomhle tripu, takže tak. Píská tak. Tak tady je hlavní místnost. Ještě tady. To je to dobré. Hej, tam je nějaký vodák. A já nevím, ten vypadá docela dobře, takže to asi nedá poštět. No fuj, tady to je docela nechutný. Pak je tady strašně moc prachu. Jakože já to tady fakt nechutný, říkám. Fuj. No a tady je taková main místnost. No, tady jsme nebyli. No tak teďka jsme to tady celý dělali, takže nevím, co budeme teďka dělat. Tak. Jste odešli? Jsme si zkontrolovat. Co? Jsme si zkontrolovat. Jméno očeknout. Tady má asi tady si koupil. Pořád natáčíš? Jo, no, natáčím to ale střihnu.
No, že se rozdělíme, jakoby. No tak jdeme, takže já bych to dal, že tak vy dvě jste tam tudy, Já budu tam tudy. Jo, a my se nějak... Tak budeme oba dva nějak se tam rozdělíme. Já jdu, ale já se stoupnu tady, já se stoupnu tam. Jo, Jirko, uvidíme si tak nahoře, jo? Já nahoře, to není druhý patro. Nevím. Je tam hodně, ale můžeme tam někdy najít, jak se tam dostat. No hele, tak jsme tady. Znovu. No tady to je fakt černý, tady mám to teďka jsem vysvětlila. Ty vole, no, tak tady to fakt jakože až nechutný. No, teďka jsme se, jak říkám, rozhodli, že půjdeme prostě sami. Ale hlavně nikdy tohle prostě nedějte a nechoďte takhle, bez rukavic a takhle tohle a prostě tak. Mějte furt ochranu nějakou a nechoďte do takových baráků sami. Já tady mám s sebou pepřák a takhle. Takže fakt to radši nedějte. Takže to tady docela creepy, jak říkám, ale myslím si, že když je teďka ráno, tak to tak creepy není. No. Bahal. No. Ale je to tady docela malý, ale asi tuhle místnost se mi asi... Tady se mi to, jak říkám, není líbí. Tady to je fakt docela nechutný. To je fakt, nebo tady je nějaká... Jo, tady je strašně skvělý maty. No, to je tam, jestli se taková pohodila do nějaké... A já nic moc není. Já nevím. No a teďka jsme se tady znovu sešli. A tady je Jirka, tady je Indra. No počkejte na mě, kluci. A mohl bych jít teďka třeba s tebou, Indra, protože já chci jít baterku a vlastně... No teďka jdeme, jakoby... Teďka už jde jakoby skoro celý video, asi to bude. No takže lidi, teďka jsme se rozhodli se to jakoby rozdělit, jo, že půjdeme sami. No tak jdeme, takže já bych chtěl, že... Tak já jdu tam tudy. Tak vy jste tam studia. Já půjdu tam tudy. Tak budeme oba dva nějak se tam rozdělíme. No nějak se potkáme. Tak jenom tak čus, Jirko, uvidíme se. Uvidíme se. Jo, Jirko, uvidíme se tak nahoře, jo? Jde nahoře, tam není druhý patro. V nebi, myslím. Je tam hlavní, ale Tak jo, lidi. jdem na to. Ne, asi půjdu nejdřív. Já spolu nejdřív tudma. Já se zapnu tu. Aha, tak svítilno nejde. Opuštěným, rozestaveným baráku. Kámo, tam chtějí. Už nevadí. Ale teda Nic půjdu potom. No já taky. A nejdřív tady je asi nějaký obývací pokoj. Tam nevím, tam půjdu potom s baterkou. Jo a jinak tady je takový okno. Tady je fakt mega rozbitý. Se někdo dělal pelíšek, ne? Tady je další obývací pokoj. Vole. Salek. Tady se mi to jak říkám není. No, další obývací pokoj. To je fakt. Jo, tady je jinak mikrofon. Hezky pěkně. Tady jakoby... Ale tak lidi, já to teďka střihnu a potom se vám ozvu.
No, tak takže dneska se rozdělíme. Že se rozdělíme a každý půjde sám, kámo. Počkej, ty si vymaž. Do prdele. Počkej, vymažte si ty žáběry. Tak a hlavně, Dominiku, ty natáčej takhle. A ne takhle. Takhle je to na TikTok. Ty musíš takhle. Jo. No, takže lidi, tak jsme se rozhodli se to. Jo. Máte se rozdělíme, jakoby. Jo. No tak jdeme, takže já bych to dal, že. Tak vy běžte tam, studia. Já půjdu tam tudy. Já, Tak půjdeme oba dva, nějak se tam rozdělíme. já jdu, ale OK, tak jdem tak čus, Jirko, uvidíme se, když tak... Uvidíme se... Jo, Jirko, uvidíme se, když tak nahoře, jo? Jde nahoře, tam není druhý patro. V nebi, myslím. je tam hlavně, ale můžeme tam někdy najít, jak se tam. Co, kříž? Oši, tady je slepá ulice, jo, tam nic tady není. A nic, oši, jdeme dál. Koukám, že už tady bylo hodně lidí, co? Tady je Jirka. Tam prošel. No, do prdele, blbá podkova. No, tady jsou nějaký znaky, což napsali ty. Prostě jsme v opuštěném, rozestaveném baráku, no, takhle já to řeknu. Kámo, tam chci jít, Jirko? A to je nějaká místnost, tam půjdu potom. Tak, tady je nějaká místnost. Víte? Co je tohle? Nějaký blato. No a zase jsou tady nějaký znaky, vidíte, prostě všechno stejný. No nic, jdeme dál, ještě mise nekončí. No tady je další slepá ulice. No tady se můžete všimnout, že je dost bordelu, no. Tady je další slepá ulice, tam půjdeme potom. Aha, dívejte. Koukám, že tady nikdo nechal lahev. Kámo, pěkný. A vidíte, tady je taky nějaká ulice. No hoši, hezky pěkně. Tady je jakoby, myslím, že to by mělo být tady, mohla být vždycky gauč a tady byla možná televize. A vidíte, tady je rozbouraný okno. No, vidíte, tady je Jirka, tady je Jindra. No a tady jdeme dál. Tady je další slepá místnost. A tady je další a tam tady je otevřený okno. Takže vlastně dobrý. Už jsme tady všechno proč neděli. Teďka je skoro celý video, asi už to bude. Jo. A tak se můžeme rozloučit. Čau Dominiku. Čau Jindra. Čau Jirko. A zdraví vás. čau já. Co? CZ Adventures. Jo.